Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsem po docela dlouhý době v bikeparku na Klínovci, takže dneska se podíváme, jak to tady vypadá, co je tady novýho a tak dále. Ale největší zajímavostí tohohle z toho videa bude kolo, který mám tady za sebou. Je to zbrusunový freeridový kolo od Rosebike samozřejmě, takže na to se dneska podíváme, celý ho vám představím a potom si samozřejmě tady zajezdíme, takže pojďme do toho! Dneska je opravdu velký den, protože právě bylo do světa vypuštěný úplně nový freeridový kolo od Rosebikes, model Scrub, tak se na něj pojďme podívat. Takže tenhle ten úplně nový freeriďák Rosebike Scrub bude nahrazovat vlastně současný model Soulfire, který máš za sebou už nějakých 7 let. A tohle kolo se připravovalo už docela dlouho, přes covid se to docela protáhlo. Já vlastně jsem první nějaký prototyp, který byl z 3D tiskárny vytištěný, jsem viděl před nějakýma 3 rokama, potom jsem měl možnost i na nějakých prototypech jezdit. A vlastně tohle kolo už mám teďka víc než měsíc, natáčeli jsme na něm taky oficiální release video, který bude dole v popisku pod videem, takže na to se můžete kouknout, natáčeli jsme to v Kálnici. Takže něco už jsem na tomhle tom kole najezdil, mám z toho obrovskou radost, protože je to kolo, na který jsem strašně dlouho čekal a myslím si, že by bylo zajímavé si říct aspoň pár nějakých základních údajů o něm, protože tohle by teďka v budoucnu určitě mělo být kolo, na kterým budu, doufám, trávit co nejvíc času. Co se týče úplně základních rozměrů a údajů o těch kolech, tak tenhle ten bike je postavený jako mulet, to znamená 27,5 vzadu a 29 vepředu. Tenhle ten setup je fakt totální tank, jako na tom kole se to dá brutálně drtit a do bikeparku a na nějaký freeridový věci si myslím, že tohle je úplně skvělý. A to samozřejmě souvisí i s tím, kolik to má zdvihu. V tom setupu, jak to mám teďka já, to má vzadu celých 200 mm zdvihu, takže je to v podstatě skoro sjezdový kolo. Vidíte, že já tam mám jednokorunkovou vidlici ze 180 zdvihem a vlastně v sérii si to bude dát koupit právě jak s 2 korunkou a 200 zdvihem nebo s nižší 1 korunkou a vzadu právě budou dvě možnosti, buď to 180 zdvih nebo 200, takže je to opravdu velký kolo, který se v podstatě dost blíží sjezdňáku. Já to mám pochopitelně připravený v takovým tom freeridovým nebo freestyleovým setupu trošku víc, takže mám to připravený na bar spiny, tail whipy, tak abych na tom mohl dělat triky, aby mě to nějak neomezovalo a s tím samozřejmě souvisí to, že vzadu mám single speed, nemám tam převody, tak jako jsem to měl na všech posledních freeridových kolech, kde mě v podstatě ten single speed vyhovuje, je to zase přece jenom o něco jednodušší a lehčí. Tohle kolo je opravdu určený na to nejdrsnější použití a tomu taky odpovídá ta tuhost toho rámu, je to opravdu neuvěřitelný a je to obrovský posun oproti tomu předchozímu modelu. S tím taky souvisí ta progresivita chodu vlastně toho tlumiče. Tohle kolo je mnohem progresivnější, to znamená, že poskytuje mnohem víc opory třeba na velkých skocích, ale zároveň třeba když potom člověk jezdí v terénu, jezdí nějaký sjezd, tak to může mít trošku míň nafoukaný nebo mít měkčí pružinu a zároveň se ne tak snadno dostane na ty dorazy, takže to ježdění, který jsem na tom kole zatím měl možnost dát, tak bylo naprosto neuvěřitelný a já jsem z toho upřímně úplně nadšený. Tak jo, dost kecání, ještě určitě v nějakém dalším videu se k tomu kolu vrátíme, protože tohle ještě není úplně můj finální setup, takže možná budu mít ještě trochu jiný kolo, ale o tom příště pojďme poprvé pojezdit novýho freeriďáka Rosebike Scrub. OK, a teď konečně nějaký ježdění. Začneme tady tím černým baronem, což je možná takový ten flow trail, který si myslím, že bude
docela rozbitý, ale uvidíme. Myslím si ideální na rozjetí na tomhle tom velkém kole. Samozřejmě na nějakou červenou už skoro fakt ani nemá smysl jezdit. Tak a teď tady na nějaký ty skočky. Uvidíme, jaký to tady je. No. Mezi tím teda celá fest rozbitý. No. Se tomu tady úplně moc nedává, ale skoky v pohodě. Dopady netřeba využívat. Ale na to mám právě ty zdvihy pod prdělí. Tady budou teďka takový ty kamenný rock gardeny nějaký vyskládaný. A to samozřejmě takovýhle bike jako přejede úplně sám. Jinak tady teda celý ten Baron, ta trať je taková docela rozbitá. Pamatuju si, že pár let zpátky to bylo docela hezký. Teď je to takovej, když to byl fakt floater, teď jsou to tady víc kamenů. Nevím no. Hop. Jou. OK, jsme dole. GoPro, stop recording. Můžem? Yes. OK, tak jedem. Tak. A jedem na tu sjezdovou trať, což tady je, si myslím, určitě skoro to nejlepší, co tady celý bikepark má. A jedu tady za Vojtou Švecem, což je mladej endurovej střelec. Ten to tady má najetý docela, tak uvidíme, snad mu budu stačit. Uá, tu. No, tak tady mi to moc nevyšlo. Nevadí. Jdem? Jdem. Uá. Thank you.
pamatuju, takže radši v pohodě. Ty vole, tak to jsem nedal dobře, nevadí. A už jsme dole, skoro. Wow. No. Tak jo, blížíme se na závěr dnešního videa. Já samozřejmě z toho nového bajku mám obrovskou radost a vy už se teďka můžete podívat na ně na stránkách Rosebike, samozřejmě stejně tak i na to release video. A s tímhle s tím kolem můžete čekat v budoucnu určitě spoustu dalších videí, protože, jak jsem říkal, je to jedno z kol, na kterém bych chtěl teďka jezdit co nejvíc. Připomínám ještě 2. září otevíračka nový liney Dirtzilla v bikeparku na Kopřivní, tam doufám, že se uvidíme. Tak jo, to už je pro dnešek úplně všechno, já doufám, že vás to bavilo, mějte se pěkně a čus!